Zdravím všechny faninky, fanoušky, ale i náhodné kolem jdoucí. Já jsem Sasony a tohle je Assassin's Creed 3. Bohužel se mi stala taková nepříjemná věc, a to, že jsem jednoduše nenahrál zvuk, jak mluvím. Takže tohle nahrávám dodatečně a pokusím se to nějak tak zvláštně dokumentovat. Jak vidíte, nehrajeme za Connora, ale hrajeme za Desmonda. Nejsme v animu, ale jsme na jakémsi boxerském stadionu, kde se koná jakýsi zápas a na který taky přijde speciální host, jakási, proč říkám furt jakási, jakýsi, no to je jedno. Prostě přijde žena jednoho významného, teď už nevím, kdo to je, poslanec nebo někdo, to je jedno, ale má v náramku, nebo někdy by měla mít ukrytý jakýsi zdroj energie, který my potřebujeme, aby jsme se mohli dostat za Connorem, neboli do toho přístroju, který nás dostane do minulosti. Jak vidíte, na sloupě jsme hledaní, je tam cedula, hledá se naše fotka, takže máme kapuci a nemáme lístek, no, musíme se někam dostat. Teda musíme se někam, musíme se dostat do toho stadionu bez toho lístku a někomu ho ukradnout nemůžeme. Tak úplně jednoduše, tady jsou dveře na boku, tak tam běhneme. Jenomže, tady je jakási ochránka se zelenýma svítícíma tyčema, což není dvakrát zdravé. Jak tady čtete v chatu, není to obyčejná ochránka, je to jakási speciální jednotka a my se přes ní musíme dostat, což si myslím, že nebude žádný problém. Jednoduše se tady schováme do toho křoví a projdeme to. Jinak ještě takovou organizačním věcem, máme momentálně 149 odběrů, za což vám strašně moc děkujeme. Jeden jediný odběratel nám chybí do kulaté 150 a něco kolem 4500 klientů. Tam se zrovna dva muchlují a necháme je muchlovat a projdeme dále. Užijte si to. A dostáváme se do jakési větší haly. Tvůj cíl je zcela určitě ve VIP sektoru, no to je mi taky jasné, když je to jakási vzácná. A tady všude na boku, vidíte, teď už nás pozorovala ochránka. Tam se pokusíme, dobré, aby nás nezaregistrovala. Je to také zvláštní dokumentovávat videa. Aspoň se můžu, nemusím se tak soustředit na to ovládání, ale jenom na to mluvení, takže je to jednodušší. Pokouším se schovávat se v davech, aby mě ochránka nespozorovala. No, teď už nevím. Už někdo volá ochránku. Ale dobře, schovali jsme se v davu. Berou to jako, že tu nejsme. Něco si prohlížíme. A myslel jsem si, že nedojdu na to, jak se přes ně dostat, ale teď každou chvíli si všimnu, že jsou tam, že se tam dá vyjít přes záchody. A už tam jdu, výborně. A už si přesně nepamatuju, nahrával jsem to před 2 dny zpátky, až teď jsem měl čas to dokumentovat. Takže to je docela zajímavé. And who thought they were a good idea? Troughs are time and cost efficient. I don't even see a stall in here. What if I have to take a dump? Yeah, please just leave the bike, right? If you do. Věci, ježiš. No, pokračujeme. Tak. Watch your back, they're on you. Ano, já vím, že jdou po mně. Tady vyjdeme nahoru, měli bychom obejít tu ochránku, která tam byla. Doufám, že to tak bylo teda. Jo, tady už není. A teď už jsme blízko samotného stadionu a jak vidíte, tak zástupy lidí to tady zacpali a my se tam budeme muset dostat jinak. Tudy to rozhodně nepůjde. Tady se prodávají pořád nějaké brazilské vlajky. Trička nebo co to je. Tady je to taky zabarikádované. A tam je opět ochránka. Tak jediné, co mě napadá, tak zase tam, jak to svítí zeleně, tak se tam jít podívat a projít tuma, ne tuma. Jo, to je VIP sektor tam nahoru. Tím se musíme dostat sem a mě se chce kýchnout. To není dobré. Ježiši, pardon. Je nějaký týpek, čistí nějaký generátor nebo něco. My to projdeme zkušeně tuma. Nepůjde, teď jsem zkoušel, jestli nepůjde otočit tím kolem, že by se třeba něco, nějaká pára nebo někde na někoho spustilo a evidentně to nešlo. Tak tady podlezeme, vyskočíme nahoru. Jo, tady je pejsek, pozor na něho. No čuču, no. Hajzl, karedy. Nemůže za náma nějaký ožrala. A tady přilezeme tanku. Myslím. Teda, jo, dobré. Hop. Dostaneme se do vyššího patra, kde už by
kde bude už jenom jedna ochránka, co si tak pamatuji. Já si jenom zkontroluji, jestli mi to nahrává. Jo, dobrý zvuk mi jede, abych to nemusel nahrávat po druhé. No a teď nám oznámila, jak budu říkat operátorka, já si nepamatuju to jméno, že se máme dostat na druhou stranu, že VIP zóna na druhé straně. Jenomže já jsem si ještě tady toho ochránce nevšiml, co tady jde s tou zelenou tyčí. Tady jsem se jim smál, že asi přes to... Těží to hovno vidí. Teď té ochránky jsem si absolutně nevšiml, já jsem vůbec nevěděl, že je to ochránka. Ale no wing a... Že, ups, ochránka, security. Pak ne. To mě vystřelil, pabělet a resetnulo se to. To jsem si, já jsem si vážně nevšiml, já jsem vůbec nevěděl, že tam někde je. Naštěstí checkpoint byl hned tady na sporech, takže... na druhé straně, přesně. Jsem potom zkoušel tady všechny různé dveře, jestli nejdou otevřít nebo něco takového, ale... bohužel nešli. Tak, ochranka tam je pořád, stále. Její inteligence není zrovna největší, takže jsem to vyřešil jednodušší, že jsem se sem stoupnul zády a ona mě přešla, jak vidíte, za pár momentů. Dělal jsem, že se bavím tady s těma dle lidma. Sekuriták prošel a mohl jsem pokračovat vesele dál. Tak, tady už jsem se dostal do jakéhosi... jak se tomu říká? Apartma? Ne. Prostě do takého minibaru, mini posezení s výhledem. Hřiště, no hřiště, na boxovací ring. A tady na to budu myslím přelézat po téhle konstrukci na druhou stranu. Jak se tam hřežou dva kickboxy. Nevím. Nezajímám se o tady tyhle sporty. Ne, jestli tohle vůbec je legální sport, ale jo, vypadá to jo. Je to přelezlo z Monde, nebo se asi někdy to ovládáš. Já nevím, co jsem tady nacvičoval a zkoušel, o čem jsem právě mluvil, to mě absolutně nenapadá. Jinak, co se ještě týče tady našeho kanálu, tak jsem to právě zapomněl, sakra, to jsem celý já. Teď jsem to měl na jazyku, no to je jedno. Jej, teď mě tady vyhodil antivirák, že mě to tady ho kontroluje, dobré. Tak tady vylezeme nahoru a už se dostáváme blízko toho VIP sektoru. Já si jenom zkontroluji opět, jestli mě, dobrý, nepředušilo mě to nahrávání. Takže už jsme tady, no ne přímo tady, ale tady, no to je tady, pořád říkám tady, no, tak to jsou také ty vyplňovače. Tu, říká tu, už je to VIP apartma, ale jak za chvíli zjistíte. Jo, musíme ho dohnat. Nějaká menší honička, všechny ty strážce na sebe, takzvaně povovkařsky naagrujeme, všechno vzbudíme paniku, všichni po nás půjdou. Tady jsem ho úplně ztratil, já jsem absolutně neviděl, kde on je teď v tomhle davě. Teď jsem ho hledal a na poslední chvíli jsem ho teda uviděl, že šel jsem do toho východu. Kde jsem ho teda nakonec tady na mě počkal a tady jsem ho už dohnal a mlátil. Ještě domýšli navíc strážci, takže napřed jsem se musel vypořádat s nima, protože oni jsou lehčí než ten samotný back, to je takový větší boss. Teď jsem zapomněl samozřejmě, jak se kryt před střelbou, takže jsem musím jednou nebo dvakrát do mě střelili, ale tak Desmond je trošku odolnej, tak něco vydrží, když se té reáličnosti, říká se reáličnosti, nevím. Teď mě dali po druhé. Už se nám mlží obraz, že už jsme na tom opravdu špatně, ale tak nějak se mi ještě povedlo se tady vypořádat těmhle dvouma týpkama a naštěstí tomu hlavnímu jsem nenechal toho most, tak uvidíte, že jsem mu dal jednu, dvě, tři čočky a byl na zemi, on mě teda dal ještě jednu a už ho mám. Teď se mu, že ho budu zvedat, pustila se katce a má u sebe ten zdroj. Teď musíme utíkat do metra. Samozřejmě ovládání úplně skvělé, takže jsem tady začal běhat pozdě. Mě mezi tím natáhli obuškem. Tady mě vlezli dva do cesty, to byla taky velká sranda, se tady dostat. Říkám to v minulém čase, protože už to dokumentovávám, ale mohl bych se to pokusit dokumentovávat rovnou, tak jako právě leží a běží, ale
pozemní magnavice. Jo, taky tady utíkám, zrovna když jsem tady přeskočil dva týpky a mi dali velkou čočku, tak teď musíme strašně rychle utíkat do metra. To se mi ani tak moc nelíbí, mě se spíš líbí tady to. No ano, když si tam vylez na to, musím pustit rychlý běh, abych se tam vůbec trefil. A hop, metra. Bylo to hodně těsné, ale zvládli jsme to. Tak a teď už jedeme za naším týmem společně se zdrojem energie. Dostal jsem achievement, Dedidirist, nevím co to je, ale je to super. Tak a tady už jsme v samotné jeskyni. Jo, teď půjdeme zapojovat zdroj. Momentálně video má 20 minut a jsme v 11. minutě, takže tady budu 9 minut jako největší debil skákat tady po těch šutrách a hledat, kam se ten zdroj zapojí. Takže pokud to někoho vážně nezajímá, tak už vám to, už se s vámi loučím a naschle, můžete si rád nebo něco, nebo já nevím, ale teď tady budu bloudit 10 minut. A nakonec to teda najdu. Bude tady, no tak ona tady bude i hodně velká, hodně velký počet těch cutscén. A já už si vážně moc dobře nepamatuju, protože co jsem tak hrál toho Assassina jakože každý den a normálně jakože hrál, jakože fakt hrál, tak to už je dobrý měsíc, už jsem pozapomínal trochu tu příběhovou linii. Já se pořád mám nutkání říkat ty slovíčka takže, tak a pokud, nebo prostě to další slovo. No jo, moje slovní zásoba je na tom chudě. Tady by měla být první tady ne. To jsem, teď jsem zjistil, myslím, že jsem úplně na druhé straně, že jsem úplně někde blbě. Ten zdroj se zapojuje úplně jinde. To jsem samozřejmě nevěděl, takže tady budu ještě chvíli pobíhat. Mě napadlo jít přesně tudy. Je to tu také pobořené, evidentně hodně dlouho staré. Ale technologie je tu dobrá. Jakože můžeme to vidět, jak je to tady nasvícené a ne, nemluvím o grafice hry, mluvím tady o konkrétně o té jeskyni. Teď jsem hledal cestu, díval jsem se sem, tady všude všechno zavřené, porozbíjané. Tak jedině možná cesta je dolů. Teď on si trošku namlátil, ale tak to se sákne. Mu věřím. Tak, tady jsem taky je. Já jsem věděl, že se mám dostat tam nahoru, protože nevím, jestli jsem to ukazoval, ale byla tam vidět taká červená postava, silueta postavy, což nám značilo, to je jakási ta bohyně, nebo já už nevím, ta strážkyně tady těchto různých věcí, toho světa. Tak nám to naznačoval, že tam máme jít a tady jsem se pořád marně snažil vylézt nahoru. Až mi došlo, že to asi nepůjde, tak jsem se vrátil. Snad to ještě ukážu, tu postavu, abyste to viděli. Další cesta mě napadla jít sem, jenomže studma se vychází pryč z jeskyně a není, no, nejde to spíš vyjít pryč. Snažil jsem se vylézt nahoru, jestli tam nebude někde cesta, bohužel se nám to tady sklouzne a nahoru se nejde dostat. Když jsme to odpalovali dynamitem, to jsem nenatáčel, to jsem jenom prostě když jsem to hrál, tak se to tady odpalilo dynamitem, aby jsme se dostali sem do té jeskyně, protože to bylo zavalené. Nebo ne dynamitem, nebo se to otevřelo, já už nevím, já už to nepamatuju, to je už hrozně dávno. Tady bude spousta cutscén. No to nechám. Is it fixed? Immutable? Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer, and thought that it might save us. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat enthralled and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If 100 minds could wish away a wall or create a tree, what might 1,000 do? 10,000? More?
Might we change the consensus and will the threat away? We resolve to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world. But it never came to be. We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world, to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse. Tak to jsme viděli další z mnoha cutscén. Myslím, že vylezu jenom tady tyhle schody a hned tam bude další, což je docela otravné, ale tak jako kdo se zajímá o ten příběh, jako třeba já, když to nenatáčím a hraju jenom jakože abych si to užil, jakože sasany, ty seš vadný, běž se léčit, tak si je nechávám, pouštím, snažím se to vstřebávat. Teď jsem se jak voca zase snažil někam vylézt, ale vůbec jsem se neotočil a nepodíval se, že tady je cesta, prostě demence. Teď vylezeme tyhle schody a další cutscéna, takže vám to nechám. Our first instinct was to travel back, to change the past. But we could not find a way. But forward, we could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we wanted to learn if our work would succeed. But the answer was always the same. So we moved on to other things. But she remained. The one you call Minerva. In time, she too stopped looking. And instead began to speak. She called out across time, in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place. Fascinating. Tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want! But they are. We saw the Nephilim. Like grasshoppers in our own eyes, and we look the same to them. Imagine trying to explain all this to a 2-year-old, to a grasshopper. When they said the will of the gods was unknowable, they meant it. Literally. I killed her, you know. I killed Lucy. It was the apple, son. It was Juno. I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to. Desmond. Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then it failed. Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno. We need to be careful. Další cutscéna je za námi. Doufám, že vás to nějak extra nedudí, popřípadně jestli si to čtete. Jestli ne, tak se jedná o něco zácného. Zajímavého, určitě. Ne, tak jako to já to taky čtu, ale popisování toho, co se právě událo, mi zrovna nejde. Tam vidíte zase tu siluetu červené postavy, k které se musíme dostat. A jak jinak než tam přeskákat, touhle mezerou se asi neprotáhnu, takže budu muset do toho obejít. Taky už by za chvíli bude konec, jak se tak dívám na čas. Poslední 2 minutky, minutka. Takže já už vám jenom teď momentálně poděkuji za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte navštívit náš Facebook, Twitter či náš web, kde
kluci dávají recenze, články a různé zajímavosti, novinky z herního světa, takže Desmond si tady právě nabil hubu. Takže se můžete dozvědět něco. Já sám osobně tam taky chodím a čtu si jejich články, protože taky toho hodně nevím a to se toho dozvím. Pokud ještě nemáte, dejte nám odběr, budu rád za like u tohohle videa a budu se na vás těšit u jiného. Tak se zatím s vámi loučím.